Den sociálních služeb na Vyškovském náměstí byl zaměřen na snahu představit poskytovatele sociálních služeb ve veřejném prostoru a na jednom místě seznámit občany s tím, kolik a jaké sociální služby jsou v našem městě nabízeny. My jsme měli takovou představu, že bychom se, protože vzhledem k tomu, že dneska tady probíhá vlastně i akce zdravotnické školy a je to akce zdravotnické školy, která je zaměřená na první pomoc, tak jsme si vlastně řekli, že bychom spojili vlastně zdravotnictví se sociálními službami, protože ty dvě věci k sobě mají hodně blízko. Domluvili jsme se s nima, protože v minulém roce to proběhlo a ta akce byla vlastně v muzeu Vyškovská, byla to akce mimo náměstí, takže jsme vlastně tu akci jakoby chtěli přinést víc k těm lidem, protože to náměstí je přece jenom takový jako střed města. Pozvali jsme si vlastně sociální služby, které vlastně operují na území ORPčka Vyškovského, takže jsou tady vlastně služby zastoupeny, jsou to registrované služby, jsou tady služby, které tady máte od tady mateřského centra, který de facto se věnuje malým dětem, až po služby, které už jsou třeba pro lidi, kteří jsou znevýhodnění nebo jsou zdravotně postižení. Takže tím pádem jsme se snažili jakoby všechno vetchnout jakoby do jednoho místa, protože všichni máme internet, všichni jsme schopni se tam s těmi službami seznámit, ale vidět je vlastně na vlastní oči je určitě nepřenositelný. Předpokládám, že tady budou lidé, kteří mají nějaký problém třeba v rodině a popovídat si vysloveně konkrétně s těmi lidmi, kteří tu službu poskytují, je určitě úplně to nejlepší. Jeden ze stánků patřil humanitární organizaci ADRA, která poskytuje své služby i vyškovským seniorům. Máme tady v podstatě hlavně dvě aktivity. Hlavní aktivitou je dobrovolnictví. Naši dobrovolníci v programech Dobrovolnictví pro seniory a Dobrovolnictví pro lidi s postižením docházejí do zařízení, nemocnice nebo do domácnosti za opuštěnými seniory nebo lidmi s postižením, kde si s nimi povídají, čtou si, zpívají, hrají deskové hry anebo chodí na procházky. Tuto aktivitu vlastně dělají jednou týdně na hodinu až dvě hodiny a můžu se pochlubit, že máme 180 aktivních dlouhodobých dobrovolníků, ale to není pouze Vyškov, to je samozřejmě celá pobočka nebo celé dobrovolnické centrum. Druhou vyškovskou aktivitou je charitativní obchod se sociálním šatníkem, který je zde nedaleko od náměstí. V sociálním šatníku darujeme zdarma oblečení pro potřebné lidi a v charitativním obchůdku za velmi příznivé ceny prodáváme oblečení, potřeby pro domácnost, obuv a tak dále. ADRA měla na svém stánku zajímavost, kterou nazývá Geronto oblek, a ten byl v průběhu dne velkou atrakcí pro kohokoliv, kdo jejich stanoviště navštívil. Rádi to vozíme na stánky, zejména to předvádíme středoškolské mládeži, aby si sami vyzkoušeli, když se do toho oblečou. Zde je paní, která nám dělá modelku, jak ty jednotlivé díly znepříjemňují pohyb, stěžují pohyb, dokonce při ohýbání to působí bolest do zad. Součástí toho Geronto obleku jsou i sluchátka, která simulují špatný sluch seniorů, brýle, které také snižují zrak, a dokonce máme rukavice, které simulují třes rukou. Je tohle věc edukativní, která může těm mladým, ale vlastně komukoliv přinést nějakou zásadní informaci? Já si myslím, že ano, je to takovou zábavnou formou, přijdu k nám na stánek a vždycky ten nejaktivnější chlapec nebo dívka se do toho obleče a uzná, že ti seniori to asi nemají úplně lehké. A možná to změní i jejich náhled na seniory.